kvůli. Na to se nedá na Spartu, to je nejlepší manžel. Jako tam si hraje nějakou lidou mistrů nebo nějaký takové věci. Máme tři! To je trapný, jsou trapný. To nebude o těch ostatních teda, jako, já jsem viděl právě někde, pak jsem viděl Kladno jako hrát s někým. Ale ty to máš těma, jo. Dvě? Takže to ještě jedničko, ty si dáš taky. No. To na řadě. To máš ten zůtaň tady. To na řadě. Super, to je na ladu. To je na ladíkovi. No. Dobře. A králupy! To by bylo a vy dvě ještě. No, my si máme dvě, ale jsme všechno, vy nejste nic! My jsme všechno, vy nejste nic! Takže pane, nechybí ti ta házená trošku. Když to vidíš náhodou. Házenu si duch podívat, tady se taky zastavím. Ale zrčí málo. Dime, málo platíš na ty dozvědět. Dneska to nebude rozrčí, ale jindy. Hej, Lindy, jsi na řadě zase, že to přišlo k tobě zabičko. Lindy, že to máš zpátky, že to přišlo do kola. Není zelená. Ne, to se ani nemělo. Ne, tak to musí dál. Ale kdo dřív dojde, jo? Jestli Lindy nebo karta. Karta, vole! Honziku, Honziku! Tak ne, my pocen. Jo, ty vole, kde pocen, jsme tady dali. Honzej, pojďme. Ty svědo! Slavistická, držu, vole! Sparta, vole! Ze Spartan to není. Není, on na poslední pérdu v hokejovém finále. Ten ubají toho slavista. Slavista, jeden, vole! Spadně odsad, vole! Jo! Jo! Jo!
Já se nechci. Ale ty vole, já vím, že vy máte chatu, že jste to nikdy neviděl. To nezapomenu do teďka. Takže jsme přistali na to, na těch soustředních věcí, vole. Že mu neukušte!